Zimní příroda má své nezaměnitelné kouzlo. Sníh pokrývá krajinu bílým pláštěm, ticho je téměř hmatatelné, přerušované pouze šustěním větví, pod váhou sněhu nebo krůčky zvířat v dálce. Stromy zbavené listí se tyčí jako tiché strážce zimy, jejich větve pokryté námrazou se třpytí jako skleněné ornamenty. Na poli leží jinovatka, která se v ranním slunci třpytí jako tisíce drobných diamantů. Vzduch je čerstvý, ostrý a plný očekávání. Vše se zdá být v klidu, jako by příroda odpočívala před příchodem